Vítejte u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady opět speciální PvE herní mod Cesta do Berlína společně s Tamasem. Čau tě. Samozřejmě, že nemůžu jít přeci na cestu do Berlína úplně sám, vždyť bych byl v Berlíně tak nějak osamocený jenom se spousty počačovýma nepřátelskýma tankama a to by nebylo úplně super. Tamasi, co nás ale dneska čeká? Jakýma tankama dneska pojedeme? No, tak já... pojdu 48. tankový pluk. Takže přesně jak Tamas říkal už v tom minulém videu, on vlastně pojede Churchillama, protože já pojedu železnou rotu, což jsou vlastně IS jedničky, takže těžký tanky a těžký tanky společně a jdeme na to, že jo, jdeme vyhrávat. Přesně tak, pojďme na to. Počkat, než se pustíme přímo do hry, měli bychom si říct něco o této železné rotě. Třeba tady právě já u té železné roty mám nějaký to minový pole jako bonus a k tomu ještě minometný úder, což teda zasahuje vybranou oblast a minometný úder má standardní oblast dopadu a poškození od min. Což je docela zvláštní, no uvidíme, jaký poškození to přesně bude dávat. A pak je tady ta, řekněme teda, pasivka, volání povinnosti, což je vlastně pořád to stejný. A asi je to prostě jenom to, že jako můžeme se třikrát vlastně spavnout a získáme další životy zaplnění různých těch akcí, které tam jsou, že jo. Dobít nějaký bod, jo, za to dostaneme život a tak dále a tak dále. Já hlavně teda doufám, že dneska pojedeme i nějakou jinou mapu, než jenom Siegfriedova linie, protože minule mě trošku mrzelo, že jsme dvakrát šli úplně stejnou mapu. Ale dobře, teď už se teda připravím s železnou rotou, tam asi myslíš, že tam bude nějaká jiná mapa, že nám to nalusuje něco jiného konečně? Doufám. No tak jsou tam tři mapy, takže je 33% šance, že bude znova Siegfriedova linie, a 66% šance, že bude něco jiného. Takže já už to nebudu dál okecávat a pojďme přímo do boje, pojďme si pořádně zabojovat proti počačovým. A teď jsem si nevšiml, jaká tam je mapa přesně. Zase Siegfriedova linie? Je to zase to samé. No to snad ne, 9. se otevře Berlín, ale ono to vypadá jako, že třeba, já nevím, 7. se otevře nějaká další mapa konečně, protože já nechci dát jenom Siegfriedovu linii, no tak. Ovšem, tentokrát si můžeme opravdu zkoušet Heavinu, ale já koukám, že ta ISka má nějaký slabý dělo. Poškození 220, průbojnost 120, takže vlastně stejný dělo, jako mělo to TDčko předtím, jako mělo to SU. Aha, no. Já mám poškození 115. A taky průbojnost 115. Dobře, no každopádně já si myslím, že tady vyhraju teda ten damage race proti Tamasovi. Wow, žádný damage race. Ano, tam asi právě teď začal speciální damage race a tohle bude masakr, už mám první zničený tank. Žádný damage race se nehraju. Jinak minule si říkal, že možná teda každá vlastně tato skupina tanků má ty zápalní náboje, ale tak to není, třeba já teďka zápalní náboje nemám. A ty teda, ty tam máš co vlastně za bonusy? Pamatuju si, že Churchilly mají mít nějaký zrychlení, ale co má jako druhý, to nevím. Dělostřelectvo. Dělostřelecký úder? Jo. No, takže, jo, tak taková klasika, dalo by si říct, jo, celkem obyčejný bonus. Celkově ty nálety nebo útok kačušema a všechny tyhle ty věci, ono to funguje velmi podobně, akorát samozřejmě se to trošku bude lišit v tom poškození, jaký to má. No tak, zatím mi to lítá všude možně, ale jako musím říct, že ISka, která má 900 HPček a má docela dobrý pancéřování, no, nemám si na co stěžovat. Ale no tak, toho si mi vykradoval. Ten byl jasně můj. Jinak vlastně máme tady dvakrát sovětský těžký tanky, dvě ISky teda, dva Churchilly a jednou Shermana, takže vlastně máme 4 Heaviny na tohleto. Takovej těžký útok dneska na Siegfriedovku. Musíme ponáhlat se. Tak už můžeme použít minometný úder, nebo co to vlastně je. Tak to zkusíme. Podívej se na mojeho Churchilla, jak rychle jde. Jo, to je to zrychlení. Počkat, já jsem si dělal srandu, když jsem o tom mluvil z toho, že to bude jezdit třeba 50 km za hodinu a ono to asi fakt tak nějak jezdí, co? No, celkovo jazdí. Protože jedeš hodně rychle. A já to dneska střílím nějak slabě. Dobrý, už máme minový pole, akorát, že to se rozmístí jak? Jo, takhle před sebe, jasně. No dobrý, dobrý. Mise dokončená, nepřítel ustupuje. Neměli bychom je ale nechat ustoupit, jinak budeme mít s nima potom problémy. Hlavně tam na druhé straně je Vespe, chytíš ho? No, pokusím se, ale jo, mal by som ho. Já dostanu toho panzra tady, mám ho a už jdou nálety. Možná, že na tuhle tu chvíli si správně měl šetřit to zrychlení. Pohodě, já z toho vyjdu. Tak a teďka nepřítel už vlastně od minula víme, že jezdí po této cestě, takže mu sem připravíme překvápko v podobě minového pole. Jo, to bude dobrý.
Tak to bylo taky dobrý, tahle hláška, ale stále si myslím, že by bylo lepší, kdyby to bylo buď česky teda, anebo rusky, když hrajeme ruským tankem. Tady ten dubbing. To byla hláška? Jakože něco ve stylu, že miny jsou rozložený, mějte příjemný den. No, tak to je docela dobrý. Ano, myslím si, že ten, kdo na ně vyjde, bude mít opravdu velmi, velmi příjemný den. Tak, zkusíme ten minometný úder, třeba tadyhle na Pantera. A on tomu uhne, ale něco málo dostal, aspoň něco. Ne, zrovna teďka další nálet na mě padá. A já tomu neuhnu. Já stojím. Já tomu neujedu. Nebo jo? Jo, ujel jsem tomu, ale musel jsem skočit přímo před ně. Ale nevadí, ISka. Jo, a navíc ISka, to je prostě, to je stroj jako jo. To je jiná jízda než s tím SUčkem. Jak jsem říkal, to SUčko mi nepřišlo příliš dobrý, ale tohleto jako jo, tohle je prostě masakr. Bohužel teda jde na nás další útok a nepřítel se zatím vyhnul všem mým minám. Pozor, pozor, pozor. Víš, jak pohodě, tenhle Churchill se mi lubí. Asi mám nového oblubenca. Prosím tě, můžou tě vůbec prostřet, protože ty pantery nemají úplně dobrý děla. Právě ma dostali. Jo, koukám, že tě prostřet můžou, ale prostřelují tě zepředu? No, tohle jsem spíše dostal z boku, ale zpředu je to také, že buď alebo. No, tak z boku je Churchill úplně papírový, ale zepředu tamto pancéřování je úplně šílený. Dobrý. To já tady musím podrtit ty pantery, no. Tak nějak se spolehá právě na ty naše ISka, že jo? Musíme dojet až do Berlína, když na to ještě nemáme. Máme 2 minuty na to, abychom rozdrtili protiútok. Tam asi potřebujeme tady nějakou pomoc. Hoď tam nějaký zrychlení a přileď sem. Nemám nabito. A to je trošku problém. No dobře, tak já to tady vystřílim. Za chvilku budu mít další minový pole. Vím, že minule, když byla ta domácí fronta, tak se miny používaly, takže se to prostě hodilo na toho Tigra, když jel. Hádám, že tady to bude asi podobný, no. No, když budeme líp znát ty místa, kudy oni jezdí, tak ty miny dokážeme podle mě velmi dobře využít, ale dokud je neznáme, tak je to problém, no. Zostává jeden. Jo, a já ho skoro mám. Dobrý. Máme ho, super. Mise dokončena a můžeme pokračovat dál v útoku. Získali jsme jeden bonusový život. A teď prolomit obranu, jasně. Tohle je právě ta chvíle, kdy se mi bude hodit ten minometný úder, protože ten je lepší na tanky, který se nějak extra nepohybujou. Což právě obránci se asi moc pohybovat nebudou, že jo? No, asi jo. Teda, tam asi ty jedeš hodně rychle. Ale jdem aspoň. No, to je pravda, no. Dobrý, takhle toho Pantera. To bude krásný zásah, si myslím. Za 50? Ale dostal ochromení. Tak jo, jednoho tak na Shorna mám. On ten minometný úder dává ochromení, tak to zase je trošku jiný v tom případě. V tom případě neočekávám od toho nějaký extra velký poškození, ale spíš to ochromení. To by bylo potom dobrý použít na ty Tigry. Pokud teda v finále budou opět 2 Tigry, ale myslím si, že jo, že dokud máme první úroveň a jsme na této mapě pořád, jo. Takže to budou furt ty Tigry. Bylo by zajímavý, kdyby třeba na jiné mapě bylo jiný finále. Že jako proti nám půjde něco jiného, třeba, já nevím, nějaký Panther 2 nebo něco takového. Aktivoval jsem si boost a už jedu. Jeď, já za chvilku budu muset jít pro další život, protože tím, že tady není jak se opravit, tak je za chvilku po mně. A to mohli přidat. No, to tu chybí, nějaká šance se opravit. Jako to je třeba na frontovce, že jo? Nějaký ten bot na opravu. A nebo třeba nějaký opravárenský vozidlo by to chtělo. Že by někdo měl třeba, co by se tak k tomu hodilo? SU-100Y, do té by se toho vešlo hodně. A s tou by jezdila, mohl by nás léčit. Bohužel teda Artina mě zničila. Byl jsem zničen ve spam, takže čekám na další život. A hned vám tam pojedu pomoc. Zatím to musíte nějak zvládnout. No, dobré, mám po Huntera. No ale tobě je docela mizi HPčka, koukám. Měl by si zdá pozor radši. Pohodě, ještě mám 3 životy. Dobrý. No a ještě, že nějaký ty životy získáváme taky. Počkat, 3 životy? 2 náhradní, ne? Tenhle ten a potom 2. No teraz už mám len 2. Jasně. Ty nějak ztrácíš ty Churchilly. No, protože teraz mi dal Vespe. Jo, tak ty Vespe tam jsou hodně nepříjemný. A mě by třeba zajímalo, jestli ty Vespe se dají chytit už u toho prvního útoku. Nebo jestli jako tam jsou potom další. Mě se dokončila, nepřítel ustupuje. Tak a teďka přichází ten velký protiútok z toho města a to je docela masakr teda. Ono to Vespe jsou všade v podstatě. Mě by skôr zaujímalo to, že keď to, už to letí. Ustoupí a náhodou Vespečka, či se jim to podarí jakože
Víš, jak to myslím, ne? Jako jestli, když ustoupí, jestli nás potom ostře dál? Jo? Já bych řekl, že asi jo, jako dávalo by to smysl. Když se jim zachrání Artena, že vlastně potom nás bude ostře dál. Tak, pojďme, střílejme to s ISkou do nich. Jako fakt, s tou ISkou se mi prostě hraje líp, než třeba s tím SUčkem, protože můžu takhle víc agresivně do nich, což je dobrý. Ovšem, myslím, že teďka jsem to trošku přehnal. Já jsem neměl přejet přes ten kopec jeden, tady jak je. To jsem přehnal, no, tohleto. Pojde, jsem tu s těbou. Tak mě zakry, já mám 70 HPček točíš. Ty jsi mě střelil. Ale to by si nemusel jazdit predo mnou. Víš, že tam jeden nepřítel stojí pod vodou a právě se utopil. Je to je vadí. Jako mě taky ne, ale jo, tak ten nálet mi docela vadí. Jeď, jesko, jeď, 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 jeď. Cuvaj, cuvaj, boost. Já žádný boost nemám, to je nefér. Dobrý. No, ale vezmi si to tak, teraz by som chytal dvojitý nálet, protože i tvoj a můj. No, tak to by si chytal možná víc jak dva. Protože na každý šli dva nálety. Podle mě to byly kludně aj tři. No, někdy to tak skoro vypadá. Nabijte, nabijte! Pěkně! Panzera 4 máme. Tak ještě pár těch panterů. Bohužel mě teda dostali znova a já už mám jenom dva životy, no, takže... Jo? Tohle už začíná být trošku problém. Když mi nepomůžete, tak já budu mať za chvilku len jeden život. My máme spojenci, který už nemá žádný život. Jo? Já mám poslední život. My jsme jednoho spojence úplně ztratili, ten Burkica 06. Ale měl... ten má Shermany. Ten hrál asi moc agresivně. No, ten má ty Shermany, ale přišel všechny životy, takže potřebujeme teďka to ubránit. Máme na to dvě minuty, aby on získal další život a mohl se asi spavnout a pomoct nám. Tohle ty pantery už jdou hodně agresivně dopředu. Hned se tady o ně postaráme. Víš, že já mám za začátku aktivovaný boost. Ty ho můžeš hnedka z začátku dát, nebo jakoby automaticky tam je? Ne, automaticky jak se spawnu, to mám aktivované. To je dobrý, protože aspoň se rychle dostaneš zpátky do boje, aby se nám mohl pomoct. Jinak by to s tím Churchillem mohlo být docela pomalý. Takže jako jo, to je za mě dobrý. To kolik jsem najednou ztratil HPček? Pantry dává nějak moc velký poškození, když trefí a probijou. No, tak já nechcem vědět, jaké to bude těžké v tom městě. No, to je ono. Právě někdo ztratil poslední život. Jedna ta naše ISK. A já za chvilku budu hrát s posledním životem. Máme minutu na to, abychom je zničili a je tam ještě nepoškozený Tiger 1. Tam asi teď musíme zabrat, nebo to prohrajeme. No, šlo mě na ospojenský Churchill. Už tady vlastně jsme jenom Churchillové a moje ISK. Je po mně. Bojujte, 50 vteřin. Musíte prostě toho Tigera dostat, zkuste to prostě agresivně do něj. Jinak je to konec. Já se snažím, za 17 sekund mám nabito. Dělostřelecký úder. 45 vteřin do konce, pokud ty dva nedostanete, je to konec a já už tam nestínu přijet. No tak zaberte. To by ale spojenec nesměl střílet. Ale poškodíte stejně nemůže. No tak, ten Tiger tam přežije, že jo? Musíš dostat toho Tigera tam asi. Boost. Boostuj to hodně. Všichni Tigera rychle. Střejte do toho Tigera, jak jenom můžete. Já ho probil. Pojďte, pojďte! 12 vteřin. 400 HP má. No tak doražte ho, doražte ho! Posledních pár vteřin. Jo! Dobrý! Super! No. A teď teda jdeme na finále. Získali jsme jeden život i pro toho hráče, co má toho Shermana, takže se může spavnout a jít nám pomoct. Jo? To je právě to, že i když vám dojdou životy, tak prostě ještě počkejte, jestli váš tým to náhodou nedokáže vybojovat. Teďka jsme to dokázali vybojovat, i když velmi těsně. Teď teda nemůžeme ale ztrácet čas a ani životy. Jdeme na to. Velký finále. Dva, pravděpodobně teda dva elitní Tigry ve městě. No ale teraz já jedem strašně pomaly. No, to je špatný, protože ztratíme spousty času, než tam vůbec dojedeme. A ten Sherman tam jde zase docela agresivně do nich. Už ho střílí ve SP. Za 35 sekund mám nabité dělostřelectvo. Zkus to naházet na ty Tigry, protože s tím bude největší problém, ale jsou tam asi tři ve SP, který na nás střílej vzadu. A tím, že je ten Sherman, který je jako jediný tady trošku rychlejší, je tady ve městě, tak nám s tím moc nepomůže. No, já už jdem. Už mám aktivovaný boost. Já tu lovím jednoho pantera teďka. Toho bych mohl dostat, ten tady teďka nehodně špatně, ještě se tady takhle otáčí. Oh, věž se mu ustřelil! Tak, minometný úder, pošleme na toho... No, počkat, Tiger, Tiger. Kde je Tiger?
Jo, já mám strašně málo životů. Bohužel, už ho vidím, protože mi dal docela pěknou ránu. Zkusíme ho tím trefit. Chylám tam. Dobrý, já jsem ho trefil minometným útokem za 100. Lepší než nic. A teď mám šanci na něj položit miny, což uvidíme, co teda udělá. Mě dostane nejspíš panter. Já jsem to hodil přes tu zeď na něj. Tak tohle bylo hodně, ale cheaterský. Dostal si ho? Ne, dal mu to asi 100 poškození, jako by ta jedna mina, co se spamnula na něm, ale okolo něj jsou další miny, takže až se rozjede, tak by na něj měl vjet. Mám ho, munice! Tak tohle bylo ale hodně takový. Tak tohle si vyhrál nejspíš damage race. Jo, až uvidíš moji damage, tak... Já jsem to říkal, že s tímhle se bude hrát líp než s těma jesučkama, asi takhle to řeknu. Tak jako já už mám 7000. Jenom? Už je jenom. No sorry, že nedávám muníciu. Já tady odstřeluju věže a hážu miny skrz stěny. A jsem na detraku. Já mám teďka krásný výhled na toho Tigera, takže to je středně. Ten elitní Tiger. Dal ti pěknou ránu, co? No, já jsem mal málo HP už. Má už jenom 800 HP, chtěl by to, abyste sem co nejrychleji přijeli a dorazili jsme ho. Jenomže on furt utíká dozadu a jde se schovat k těm Artinám a dvou panterům, který ho tady ještě kryjou. Tak s JS-kom jsme se právě spawnili a já už tam běžím. Tak spěchejte sem. Idem jak můžem. Ten jeden panter ho normálně zakryl. A teď mě tady rozeberou ty pantery. Jeho ochranka mě dostane. No tak zbavte mě ho někdo. Prosím, prosím, prosím. Dobrý, náš spojenec přišel o poslední jeho život. Teď spolehá jenom na to, že to my zachráníme. Ten Tiger. Tam utíká. Ten Vespero mě ještě střílí. Problém je, že sice já ještě život mám, ale pokud mě teďka dostanou, tak já než přijedu, tak hra skončí. Ten Vespe. Spěchej tam asi, spěchej, ty to snad ještě mají stihnout se zrychlením, ne? Pantera mám. Jo, spojenec ho má. Ne, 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 ne. Nedostal ho. Má. Dobré. Super! OK, tak tohle je hodně na těsnotky. Tohle byla hodně hustá bitva, ale já mám už 11600 poškození. No, tak to máš docela dobrý. 11600, takže já jsem si nastřílel úplně krásně. Pro mě to byla úplně epická bitva. Kdyby šlo tady získat M-ko, tak ho pravděpodobně mám. Vítězství. Všechny mi se splněny, výborně. Mám tak, teda... já mám 360 bodů. Já mám ten bonus a mám 450 bodů. A dokončil jsem první fázi operace tímto. To jsem aj já dokončil. Tyjo, 450 bodů, to je masakr, ale jako... Jsem první na poškození, mám 11635 a ty jsi druhý a máš 6700, takže jako... Jo, tohle mám zaslouženě. Tohle mám dobrá, určitě zaslouženě. Dobrá práce. Dělal jsem, co se dalo s ISkou. Jo, operace první fáze dokončena, super, takže dostali jsme 25% slevu na nákup vozidla IS-2 opancéřovaný, neboli IS-2S, což je speciální rytířská IS-2, která se dá vybojovat právě tady za cestu do Berlína. No a já si myslím, že pojďme ještě do druhé bitvy, tady za Železnou rotu. Přesně tak, připravený? Jo. Tak pojďme na to a prosím, ať je to nějaká jiná mapa. Jo, je tam nějaká jiná, viděl jsem to. Konečně. Hurá. Ruinberg. Ruinberg. To poznám hned. Ta, vidíš tam cestu okolo toho města? Jo, jo, vidím. Víš, jak se jí říká? Jak? Banán. Hmm. Vždycky, úplně jsem si vzpomněl vždycky na týmovky, jedeme po banánu. Jo, takže to už vidím ty komentáře. Myslíš ohledně banánovýho auta? Jo. Možná tam nějaký budou, kdo sleduje streamy. Tak, ovšem, tady teda nevíme úplně, co nás čeká a jakým způsobem máme útočit, co? No, já jedu hodně na kraji radšej. Budeme po kraji mapy, jako na klanovkách, ne? Jo, jo, akorát tam vzadu něj stojí TS5-ky. Přesně tak, ale pozor, tady už je krásně vidět na ně. Tady by se třeba víc hodil možná nějaký kvalitní stíhač, ne to SUčko, ale nějaký kvalitnější. Ale bylo Isuna? By to super tady s ním. Isuna už, no. Nějak ten byl jasně můj tam asi. Ty jsi mi ho chtěl vzít? Ne, ten byl jasně můj. Všimáš si, že je to nějaký předělaný tady? Jo, celkem jo. Protože tak tamhle jsou nějaký predu. Ruiny uprostřed toho, což nebývá. Tamhle jsou další budovy. Aby měli za co se tam skrývat, co? Nejspíš. Spojenec se převrátil.
Ach jaj. Tam asi máme tady velký problém, mám takový pocit. Spojenec ztratil už jeden život na to, že se převrátil. Třeba měl smůlu, stane se jako jo. Taky se mi to už párkrát stalo, že jsem se převrátil. Teda ne v této cestě na Berlín, to ještě ne, ale jako na náhodných bitvách prostě občas se to stane, že jo. Najdete na nějaký kámen a najednou z ničeho nic váš tank je převrácený, takže může se asi stát. Au, to vespe. To vespe tam je hodně nepříjemný, ale jo, dobrý, to dostaneš, jo? Ty na něj můžeš. Jo. Super, takže já se rovnou zaměřím na ty pantery, tady bych to mohl hrát trošku na věž. Uvidíme, jak si ty pantery poradí s tím, když tu hrajou na věž. Ovšem, teda oni tam mají taky hodně dobrou skrýž. Myslíš tu sochu? Jo, ale hlavně vedle té sochy jsou ještě nějaký zátarasy naházený. Au, tak tohle bolelo. Já to neprobil, no tak. Tady se tam tak skrývá, tak já mu tam hodím jeden krásný minometný úder. Přímej zásah za 150, super! Já i ty pantery tam na druhé straně docela dostali ode mě. Jo no. Ne, já přicházím o život. Už? Podívej se, kolik mám hápek. A ještě vyspě je tam někde. Já taky zrovna teďka jako moc hápek už nemám, protože hodně jsem dostal už jenom při té cestě sem. Dobré, vyspě je dole. Ale já teďka strašně moc dingám toho pantera tam vzadu, já ho nemůžu probít. Tam ty dvě pantery u seba. No, takhle, pěkně. Důležitý je těm panterům střet na bok věže, pokud je aspoň malinka to vidět. Já ho mám za... Netrefila. Ten mi ujíždí. Oni už jdou do protiútoku. A nálety, jasně. Protiútok půjde asi ze města, že jo? Jo. Tak se rychle připravme, ale těch náletů sem padá asi 1000. Podívej se na to, kolik toho tady je. To je šílený. Já to vidím. Rychle se najdu nějakou cestu, po který pojedou a hodím jim tam miny. Tohle je ta pravá chvíle pro minový pole. Tady se tomu nebudou moc vyhnout. No tak pojďte. Haha, pojďte na minový pole. Jo, už jedou. Teď pocítíte sílu min. Miny jsou moje oblíbená zbraň v různých strategiích. Počkat, ta mina mu dala jenom za 25 a sundala mu pásy, to je všechno? Asi. Takhle to je pěkně slabá mina. Ne, dobrý, už nejde na další. Hodím na něj ještě minometný úder a pak ho rozbijeme. Možná se mi to jenom zdá, protože tuhle tu mapu jedeme poprvé, ale přijde mi to těžší. No, my jsme tuhle ulicu vyčistili. Mě rozbili, bohužel. A já to strašně dingám teďka, po té dobrý bitvě. Musím vědět. Já musím vědět předně. Jo, koukám, že další nálety jedou. Já jsem se tomu náletu vyhnul tím, že jsem se tak nějak nechal zničit, bohužel. Ne úmyslně, jo, ale bohužel, no prostě. Stále ještě bráníme, jo. Ještě 5 vozidel jede. Počká, tady už jede Tiger 1 hnedka. Jo. Ruinberg bude těžší, že? Tak to si nechcem představit toho Berlína. Jo, myslím si, že Berlín bude fakt skvělý, čekám tam Mauze. Bez legrace. Jo. Já tam čekám ty King Tigry z těch panter. Mhm, jako normální tank King Tigra. Jo. A boss fight s Mauzem, ne? Asi tak nějak. Jo no, taky si myslím. No ale prý útok nám dostali docela dost tankou. Každý ztratil aspoň jeden život. To je hodně špatný, oni ty pantery jako dost prostřelou i třeba ten můj těžký tank, jo, takže ono. A ten Tiger, co ho mám v zádech, je taky super. Dobrý, jedno panteru mám. Jo, je tady nepoškozený Tiger, tak s tím rychle něco vymyslí tam asi. Já jsem ho dingol. Já jsem dostanu do boku velmi zákeřně. Super. Ne, panter na mě vyjel. Pomozte tak mi. Já nemůžu probít. Pomozte mi s těma panterama, co na mě skáčou. Jdu, jsem tu. Dobrý, tohle mám. Ještě posledního. Super, otáčí se na někoho jiného, ještě že tak. Na mě. Oh. Dobré, tak na naše TDčko. No, tak to taky není úplně výhra. My se dokončená, výborně. A tamhle zor ještě utíká nějaký panter furt s 50 hápkama. A já jsem ho neprobil. Já taky ne. Minomet na něj nedosáhne. To je špatný. No, jo, mám ho. Vespe mi dalo za 240.
Vždyť to jsou mám... moc nabustěné vespe. Ale vždyť já mám IS-ku sedmičkovou. A vespe je trojková Artina. No tak. Je tam Jack Panther. Hoho, tam asi. Myslím, že tady začíná už trošku problém. U té vlajky na tom náměstí stojí Jack Panther. Jo, nevím, tam dá nálet. Já tam ani nedosáhnu tím minometným úderem. Dobrý, já jsem toho Jack Panthera trefil docela pěkně. Jako já ani nechci typovat, jaký dává poškození, ale těch Jack Pantherů je tam víc, takže asi budeme mít příležitost to otestovat. Jak se ale dostat dopredu? Ten Jack Panther tam stojí docela špatně, dalo by se ho rozbít, když ho probijeme, no ale když ho probijeme. No právě tam je ta pointa, že když. On mě nevidí na tuhle dálku? Ne, on mě asi nevidí takhle na 300 metrů. A nebo z nějakého důvodu nestřílí, nevím proč, asi se slitoval. Ty vlastně dáváš za 100 poškození, ale střílíš strašně rychle, že jo? 15. Ten Jack Panther mě trefil do věže a za 220 mě rozbil. Tam asi je tvůj. Nech si toho Jack Panthera. Dobré. Tak, dobrý, já jsem se spawnul ve městě. Tyjo, tady jsou ty spawny o dost lepší než na té Siegfriedově linii. On mi dal za 350. Jo, tak tohle to je docela dobrá sranda s těma Jack Pantherama. No počkej, takže tady budou ty Tiger dvojky. Oni budou už tady, že? Ale to jsme na první úrovni tam asi. To jsou první úrovně tohleto. Ne. Nejsou to prvé úrovně. Podívej se na to součko. S85M? Mhm, to je druhá úroveň. Ne, to je první. Určitě? Určitě. To je určitě první úroveň, tohle jsou první úrovně a jsou tady Jack Panthery a jedou sem další Tigery, protože Tigerů není nikdy dost. Druhá úroveň je myslím SU-100, ne? A třetí pak SU-152. Aha. Mister dokončí a nepřítel ustupuje, vždyť tam má furt dva Tigery. Tak je musíme dostat dříve, než ustupí a ty Tigery. Rozdrťte protiútok. Co vespe, jak tam jede? Já ho netrefil. Ale dobrý, vy ho máte. Ne! Tak to jsem teďka fakt nepotřeboval a další hnedka. Jeď, jesko, jeď. Dobrý. Teda dostal dobrý, jsem já jsem z toho jednak, dostal. Tam je nejhorší, že když máš kolem sebe spojence nebo jsi nějak špatně otočený, tak prostě nestíneš tomu utíct. Už nám to ukazuje další nepřátelský útok, bohužel teda miny ještě nejsou nabitý a miny teda dávají pěkně slabý poškození. Snaď budu na vyšších úrovních. Panzer 4 elitní. Ten Panzer 4 elitní nějak nevadí. Ne. Má maskování a má i pancíře takový ty po stranách. A těch Panzerů 4 elitních je tady několik. A navíc každý má 650 hápek. Dobrý, dingul mě, ale dingul mě za 180, takže on dává 180 poškození. Ale vidíš? No tak, spojnic predo mě vojel. No tak bojujte, bojujte týme. Rychle, rychle, pošle to tam. Jo, tak to jsem trefil hodně dobře tohle. Zmizni s tím panterem. Jeden panzer 4 elitní nám jezdí na boku. Mě spíš zaujímá ten, který je před námi. Ten, který střílí do mě? Já mu dám mini tam. Dostal pěkně ty pásy těma minama, i když moc poškození nedostal, tak aspoň ty pásy to trhá, takže to může zpomalit, což je pořád dost dobrý. Ještě jich útočí 6? Ne. Ne, a já tady mám přece u dalšího spojence, takže já to schytám, protože já jedu z jednoho do druhého. Jo, já si dal boost a ucouval jsem z toho. Dobrý, nějak jsem se z toho ještě vykroutil, ale jedou další Panzer 4 elitní a to hnedka 3 společně v jedné skupině prostě. Taková četa, 3 Panzerů 4. Já už tam dávám dělostřelecký úděr. Pěkně, dostali. Ne, ten čas. Jo, ale to stíháme ještě dostřílet, protože oni tady nás najíždí, takže pokud nás to úplně jako nerozbijou, tak to ustřílíme si myslím tady. Jasně, ještě další jede. Nabíjej, jesku, nabíjej! Ne, mě za chvilku pošlou do garáže. Pro další tank jako jo, naštěstí ještě. A já nemám moc oné, hápek už. Právě že já oni taky právě přicházím teďka. Ale dobrý, aspoň dva ještě dostaňme. Nabíjejte, nabíjejte! Jo, mám ho! Schoval. Super, no já jsem ho vytlačil, on se neschoval, já jsem ti ho schoval toho panzra. Ještě Tiger zbývá.
Další minometný úder. Počkej, ale vzadu jezdí další Tiger. Kolik těch Tigerů je? Víš, že se teďka blíží finále. Tak já na to z finále nejsem zvědavý moc. Tak. Radšej. A je to tady závěrečná bitva, Zněšné přátelské velitele. Jsou opět teda jenom dva, ale oni jsou až venku z toho města? Ty Tigery, jak tam čekají na nás. No to je skvělý teda. Ferdinand! Tak to si robí srandu. No to srad ne, vždyť ho neprobijem zepředu. Já jo? Ty jsi ho probil, to si děláš legraci. No, laker. A druhý je Tiger elitní. A ten Ferdinand jde do nás? Kolik dává poškození ten Ferdinand? Tam asi zjistí. Počkej, to. Ten Ferdinand je taky elitný. Ten Ferdinand není v finále, ten normální tank se jde okolo. Ne? No právě. Tak to je skvělý. Au, Vespe. Dobrý, u Ferdinanda je potřeba vědět kam střílet a myslím, že to půjde. Dobrý. Já ho mám. Ty Tigery, jak se tam hromadějí vzadu. Kolik těch Tigerů už tam je? Připomínám ještě jednou, my jsme na první úrovni. Tohle je první úroveň. A dostali ma. Vážně máme na to 3 minuty, aby jsme je dostali. Jo, a nemůžeme se dostat ani přes ten spam těch Tigerů, co tam jezdí. No já doufám, že teďka má to dovolí spawnout se někde v zádech. Chtělo by to, vlastně tady je téměř, možná že úplně celá mapa je odkrytá, ne? Jenomže nás to spawnuje tady. Špatný. Dobře. A víš, že naše TDčko je AFK? Ne, to mi neříkej. Potřebujem každýho. Dobrý, já jsem na ty Tigery hodil miny, jednoho jsem zničil a druhýho potom dorazil. Ovšem zničil mě elitní Tiger. Sice mám ještě nějaký životy, ale reálně využiju už jenom jeden, protože potom už dojde čas. Tam asi musíme rychle. Jeden Tiger elitní sám bojuje, ale druhý stojí někde vzadu a čeká. Vespe mi dal zastouku. Jo, ty Vespe tam jsou taky super. Dobře, teď ho musíme společně ustřet. Jinak je to snažím konec. Se. Lenže já ho dingám trošku. Pojď do něj. Nesmí se nám schovat. A už tam je vidět ten další. No tak, nabíjejte v tom ISku. Vespe mě neprobilo, ještě že tak. Ale Tiger mě asi, ne dobrý. Super, dostal si ho právě včas. Jo jo, musíme na toho druhého. Ty Vespe se tam objevujou napravo. Já ho netrefil, ne. Teď potřebuju fakt, že trefovat. Aspoň, že to jsou jenom Vespe a tak nedávají ochromení. Jednoho mám. No počkej si na to, že čo bude druhý. Jemu zůstaly 4 hápka. Jinak máš napravo Pantery, ale my se taky potřebujeme dostat k tomu Tigerovi, který je tam schovaný vzadu. Tam asi, my musíme. Já tam dávám artilériu. Ne, já jsem se zase jako nějaký zničený tank. Rychle, jestli máš zrychlení, hoď ho tam. Jo, jenomže, jak dojdu k němu a on má zničí. Jednu ráno by si možná mohl ještě sníst, ne? Je to elitní Tiger. To je pravda. Jdu mu do boku. Já ještě vydržím hodně, ale nedostanu se tam včas. To je sučko, že nám nehraje, je problém. Tohle potřebujeme. Jestli máš tu, tak to na ně naházi všechno. Otáčí se na mě, pojď, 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 pojď. Dal mi za 300 jednou ránou. Jasně no, elitní Tiger. Aspoň jednou mě dingni. Ne, dobrý, otáčí se na tebe, já jsem v pohodě. Pojď, pojď, pojď. Stalma, je to na tebe. Já ho ale nestihnu. Mini, já stihnu nabít mini. Pojď. Ne, já je dám moc dopředu, když je chci položit. Ne, pojď, nemůže pojď, použít. Pojď, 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 nabíjejte, pojď. Nabíjejte, mám ho. Na poslední 2 vteřiny. Tak tohle bylo jak z nějakého akčního filmu, kde je prostě nějaká bomba, kterou musí jo, odstranit a na poslední vteřinu to zastaví. Tak přesně takhle to teďka bylo s tím Tigerem. Tyjo, jsme na první úrovni a ještě nehrajeme ani přímo samotný Berlín. A je to takhle hustý. Mám 120 bodů. 135 a mám 10 000 poškození opět. Já mám 8 000. S železnou rotou se mi hraje hodně dobře a celkově teda ty dnešní bitvy. Masakr, fakt masakr obě dvě a úplně natěsně jsme to prostě vyhráli, jo. Těsně. No.
Je to zajímavé, hodně. Líbilo se mi, že na tom Ruinbergu byly i jiný tanky proti nám. To bylo hodně dobrý. A ten Ferdinand, jak tam na nás vyjel? Tak ten bol... ještě, že tam nejel takhle špatně, protože kdyby tam ustál vzadu s těma Tigrama, tak nevím, jak bychom se přes něj dostali. Tak to si myslím, že to bychom nedali. A já mě radši prostě nechci vidět elitního Ferdinanda, protože ten bude mít potom to nejlepší dělo, co dává za 500. A to je něco, co vidět nechci radši. Aspoň ne na nepřátelský straně. Každopádně tohle byla teda Železná rota. Za mě o dost lepší než zabijáci monster. Aspoň teda hodnotím teďka ty první úrovně, protože je možný, že najednou zabijáci monster na druhý úrovni budou fakt jako nějak přeboostovaný, jo? Takže uvidíme. Každopádně Železná rota za mě je výrazně lepší. Hrál jsem s tím fakt luxusně. Co ty říkáš na tankový pluk? Je to hodně dobrý. Je to hodně dobrý, jo, tak těším se na to, protože příště nás čekají okřídlená kopí. Takže T-34 85 a tam si, co ty k ním dáš? Shermany, ať máme střední tanky společně? Asi Shermany. No, tam asi, myslím si, že to příště budeš mít hodně těžký. No, uvidíme. Uvidíme, ale myslím si, že to bude i velmi zajímavý, jak to příště dopadne. Každopádně od nás to asi z dnešního videa bude pomalu všechno, takže co bys řekl na závěr k těmhle těm dvou bitvám? Za mě byly naprosto epický a hodně mě to teda baví, hodně. Byly to epické a dost těsné. Dost těsný vlastně, protože u té první tam jsme měli problém, když jsme to měli bránit, abychom je dorazili. Tam vlastně už někteří spojenci ani neměli životy v jednu chvíli, že jo? A tady jsme měli problém dorazit toho posledního Tigra, který tam velmi takticky zůstal schovaný. Takže jako, jo, velmi zajímavý souboj. Takže doufám, že jste si tohleto video užili, tak jako jsme si my užili natáčení tohoto videa, protože bylo to super, bylo to super. Pokud jste si to užili tak jako my, tak rozhodně to ohodnoťte palcem nahoru tohleto video, hoďte tam ten like, udělá nám to velkou radost. Pokud byste nás chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet. Napište nám nějaký superový komentáře. Napište nám, jak se vám hraje třeba s tou Železnou rotou, nebo právě s tím 48. tankovým plukem, za který hrál Tamas. Já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a budeme se na vás těšit u dalšího videa a u testování okřídlených kopií s T-34. Zatím se mějte a zatím, čau! Čau tě!